Těšíte se na mladá vína? A nebo máte rádi spíše soutěžní matadory ověnčené mnoha medailemi? Pokud jste si alespoň jednou odpověděli ano, tak dorazte přímo sem v sobotu 16. listopadu na Víno mezi paletami live. A když live, tak i s živou muzikou. Jaro Dolník se Zuzanou Santin budou opět hrát české i světové hity. Pozor i na vaše přání. A od 22. hodiny to tady pojmeme jako velkou afterparty ve stylu Žijeme a pijeme Lendra. Letos se vstupné opět neplatí a jedeme ve znamení mladých, svatomartinských a hlavně striktně medailových a party vín. Já si vás zase vezmu do sklepa na 3 speciální Platinum a Premium Gold degustace. Přelízneme mimo jiné i tento 95-bodový vlašák. Bude i něco na zub, parádní tyrolské sýry a uzeniny, taky skvělá káva. No dorazte. Čau.